Základní škola Hradec Králové Pouchov se nachází v klidném a příjemném prostředí okrajové části východočeské metropole. Základní škola byla otevřena ve školním roce 1976 až 1977 a její budova je rozdělena na část pro první a druhý stupeň, školní jídelnu a tělocvičnu s posilovnou. Tak samozřejmě učíme to všeobecné, ale specializaci máme teď v prvních třídách až sedmé třídě na program Začít spolu, což je určitá orientace z hlediska změny nebo trošku jiného přístupu k žákům. Je tam hodně dbáno na to, aby ty žáci komunikovali, aby byli schopni sebereflexe, aby si prostě řekli, co chtějí, a máme s tím poměrně dobré zkušenosti. Škola je fakultní školou Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové. Žákům nabízí vedle výuky i řadu volnočasových aktivit. Roky už tady poměrně dlouho funguje florbalová základna, to znamená od pohybu florbal, děti se účastní i různých soutěží. Pak poměrně velká část zájmu je na keramiku, to je hlavně u dětí prvního stupně. Máme tady šachový kroužek, vede pan velmistr, který kdysi soutěžil ligově. Snažíme se do toho vtáhnout ještě trošku kroužky, které by se zaměřovaly na elektroniku, na robotiku, na věci, které jsou trendem do budoucna. Takže teď jsme navázali spolupráci se střední školou v Pardubicích, která by nám tady měla vést kroužek robotiky. A kroužky si děti pochvalují. Já se zeptám, jak dlouho chodíš do této školy? Vlastně teď jsem v šesté třídě, takže 6 let od první třídy. Co se týká volnočasových aktivit, využila jsi tady nějaké kroužky? Chodila jsem na keramiku a na takový taneční kroužek. Na základní škole Pouchov se o uplynulých prázdninách intenzivně budovalo. O letošních prázdninách vlastně proběhly dvě velké akce. První taková spíš menší byla oprava střech na dvou pavilonech, protože jsme válčili díky tomu, že máme ploché střechy na pavilonech, tak jsme válčili s vodou, takže se město pustilo do rekonstrukce dvou pavilonů. Všem podstatně větší oprava byla generální rekonstrukce vyvařovací části ve školní jídelně, což znamenalo veškeré technologie vystěhovat a úplně nově potom po té rekonstrukci zavést zpátky. Hlavním účelem té rekonstrukce byla oprava vzduchotechniky, která byla v úplně nevyhovujícím stavu. Nová vzduchotechnika už ve školní jídelně funguje a od září letošního roku se tady vaří v novém a stravují se tady nejen žáci školy, ale i studenti z dalších škol v této městské části nebo seniori. Základní školu Hradec Králové Pouchov v současné době navštěvuje 340 žáků.